Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším dílem ze hry Stellary z našeho Let's Play z DLC Apocalypse. Teď jsem tady řešil trošku tu situaci na Volgunu, který jsme dobili v minulé epizodě. Přenesl jsem sem nějaké populace dvě naše, stavím zde robota, nebo spíš roboty a uvidíme, co se tady bude dít s touhle populací teda. Staný právo bohužel vyhlásit nemůže, nemáme influence na to, ale teď jsem si tak říkal, že bychom mohli protože už máme stejně navíc planet, vytvořit sektor. Tady, zde. Planet sectors, ok. Create a new sector, ok. A prostě tyhle ty nově dobité tohle nově dobité území jak si tak nějak vložit do nového sektoru. A já jsem tak nějak jakože hledal, googlil a pídil se potom, jak se s těma dobitejma druhama a národama a frakcema a rasama nějak jakoby vypořádávají ostatní a každý se s tím vypořádává po svým. Opravdu těch způsobů je spousta. Jednak záleží na tom, co jste zač, co jste za frakci, jaký máte vlastnosti a názory a tak dále, jakou máte politiku. To je jedna samozřejmě taková ta pragmatičtější věc. A druhá je, že opravdu každý to dělá jinak a upřímně asi není úplně správný způsob, jak to dělat. Nebo správný způsob. On bude určitě nějaký nejefektivnější způsob, jak to dělat, ale to je mi tak nějak asi úplně jedno. Je spíš Mě baví si tak nějak jako představovat, co se na té planetě děje a co ta nově dobytá populace asi tak dělá. A je mi teda úplně jedno, jako jestli díky tomu budu mít nepokoje nebo přijímat o 10 energy kreditů míň nebo víc, to je šumák. Ale líbila se mi od jednoho uživatele na Redditu, který dělá to, že nově dobité planety a jejich populace dává do samostatných sektorů. Nasází tam obrovskou obranou armádu a tím pádem nějakým způsobem zabraňuje asi jako vzpourám, že jo? Případně to nějak pak řeší sám. A nechá je bejt, oni si svý daně platěj a nazdar bazar, že jo? To je docela zajímavý způsob, sice takovej jako agresivnější, asi drsnější a ne úplně pohodlnej ve stylu hold, bude se muset toto nějak starat, protože ty lidi nebudou nadšený, ale mně se to docela líbí takhle jako v rámci toho, že OK, dobili jsme novou rasu, hele, my nechceme na našich planetách, naši lidi nechtějí na jejich planety, no tak jim uděláme vlastní sektor, budou pod naší nadvládou, budou tam naše vojenské jednotky, které to budou hlídat, a oni nám budou platit daně a víc se o ně starat nebudeme. Takže my to takhle vyřešíme. Zatím teda. My... čtyřkový vědec už, konečně. To je vlastně ten sakreš, to je vědec, výzkumník. A my uděláme ještě jednu věc a to, že jim přiřadíme guvernéra. Nemáš guvernéra, takže rekrutujeme novýho. Sakra, poslední. Olala. Shipyard, build speed, cost, clear blocker time, building cost, build speed, to bude docela dobrý tohle. Wow, za 60 jenom. On má sníženou cenu. Ta? Minus 50%. To by bylo na 120, ne? Ale mě stojí 160. Va? Va? To je jedno. Mně se líbí tenhle stavba. To je rychlejší nějaký rozvoj. Welcome sektor je naše... jo, tady si můžete udělat... Stellaris je super v tom, že... Super a škoda a blbý v tom, že World má... Ono to vypadá jednoduše, jakoby na pochopení je to jednoduchý, ale na ovládnutí je to docela složitý a těch věcí, co se nám dá dělat, je na první pohled tolik není, ale v hloubce tam toho je spousta. A vždycky tady objevím nějaký
nějaký popisek, nějaký tlačítko, něco. Je fakt, že já to stejně moc neskoumám, takže to je zase pravda, ale... Barnard, tyjo, to je tvorba energy kreditů. Jo. Má to cenu nějak? Asi to nemá, necháme to na balanc, uvidíme, co se s tím stane. Hele, energy kredity si asi nechte teďka, já je nepotřebuju. Dobře, tak tím jsme vyřešili tohle tedy. Tím jsme vyřešili to, tohlensto. Teď se nám snad brzy vyřeší tohlensto. Jasně, jasně. Tak, jsme těžce v mínusu, to je blbé, ale... to nevadí. Ono, já jsem vždycky na ty sektory koukal se ze začátku, co jsem to hrál, jakoby špatně. Nebo špatně jsem je chápal. Jo, v tom smyslu, že no tak ty, já tady mám šmedí, mi berou suroviny, to bych já přece mohl mít tady plus, minus, že jo, k tomuhle. A bylo by to super, měl bych víc tohle, jo. Jenže ono je to potřeba brát z hlediska toho, že ta naše říše je tak obrovská, že my jakože v podstatě nestíháme spravovat, ne jako by já hráč, ale jako oni jakože národ nebo prostě nějaká ta frakce. A my vytvoříme z nějaký té části té naší republiky autonomní část, což je sektor. A ona si vládne víceméně sama, ale spadá furt pod nás. Taková federální skoro vláda. Mají trošku, mají nějakou částečnou autonomii, co se ekonomiky týče třeba. Vybíráme si, tyhle věci musí šetřit pro nás. My můžeme nastavit, kolik můžou mít, kolik nemůžou mít. Takže to je docela fajn. Já bych potřeboval, aby tohle se dodělalo brzy. Vy dvě lodě. Jak to, že voda může jet sem a léčit se? No, může, ale neléčí se. Výzkum, co jsme vyzkoumali? A, ah, flag battery, OK. Jo. Dáme droidy. Fascinating. OK, dáme droidy. Droidy. Tady vznikly piráti, jsem koukal. Takže... Čekej, cože? Intel level low, low number of planets in system is known. Jo, jo, to nám dává, co víme. Intel level full. OK. Můžeme tady něco vyzkoumat? Můžeš jet sem. Chceme, aby jel sem? Nechceme, protože proběhne velká bitva. Zůstaň tady. Přece. Jasně, zůstaň tady. Tady Leafy by mohl... Ty mají... No, to se tvoří vlastně ta populace, OK. Armies. No, teď je ale věc, že vy vlastně... To bylo právě, jak jsem četl ty názory, jak se lidi vypořádávají s těma planetama, tak on tam psal, že se tam postaví obrany armády, ale to šlo dřív, že jo, před pečem, protože tam byla Assault a Defense Army, to je Defense Army, jenže Defense Army teďka nově, mám takový pocit, není možné stavět jako samu o sobě, ale je 3 Defense Armies, jo, jo, přesně tak. To je co? Stronghold. Uh,
Nemůžeme my postavit větší? Můžeme postavit další stronghold tady v podstatě. Tím pádem je tak nějak jakože... A oni už nerebelujou. Happiness, 1,5% teda jenom. Zvláštní. Tady se opravilo. Ty tlačítka tady, jak se přesunu na flotilu. No. Se opravila. No, ona se opravuje, akorát tady není prostě nikde ukázaný, že se to dělá. To je škoda. OK, a máme už postavenou tu shipyard? Nemáme, 37%. Nice. Začínáme to vyrovnávat lehce. Ty kamaráde, máš tady 2-2, tady bys mohl začít stavět tohle a tohle. Tak, výborně. Co pak se děje? Sektor missing resources, leafy. Sektor leafy. Dobře, hele, nebudeme ti dávat vůbec žádný... energy kredity si nech, kamaráde, ale... My bychom mohli jim tam něco postavit asi, budeme hodní. My bychom mohli upgradeovat tohle. Případně bychom mohli teda postavit nový, to je levnější. Levnější postavit nový, než upgradeovat. Není tady ta budova na ten... Dává tohle armády? Ne, nedává. Okay. Tady není. To už tady možná je postavený, ale není. Powerplant 2. Není, zdá se. Co je tohle? Military Academy, OK. Co chcete? Isravanar nám uzavřel hranice. Počkej, to by mohlo zkomplikovat. No to taky zkomplikuje návrat. Návrat našeho tady vědeckého důstojníka. Shite. Protože my se dostáváme přes tu hyjanskou červí díru. To je další věc. My máme tady vstup přímo k nám domů. Tady by měla sedět flotila, sakra. No aspoň tohle by tady mělo být nějakým způsobem vytuněný. Protože to není možný, aby tady ty joudové byly. Gun battery. No já ale nevím... To záleží pak na tom, jakou flotilu má Isravanar, což nezjistíme. Což možná nezjistíme, tady taky nezjistíme. Na co se soustředí? Na štíty se soustředí. Zřejmě asi. Můžeme soudit maximálně z téhle konstrukční lodi. Abychom přizpůsobili zbraně na světu tomu právě. A co se sakra, lasery ne, armor minus, lasery ne, no, takže, guns, tohleto, gun battery tam dáme. Missile battery by taky asi nebylo špatný, ale gun battery máme, myslím, že lepší. Přidáme tohle z toho teďka, zde můžeme přidat naval logistics, anchorage plus 2 naval. Encourages plus 2 naval capacity. Oh. To je strašně málo, se mi zdá, že jako to dává jenom takový drobný Fleet Academy Ship Starting Experience plus 100. Mohla by to být ta? Mohla by to být tady Akademie, to je fakt. Target uplink computer, weapons range 50% damage, listening post, to je zbytečný tady mít listening post. Listening post je dobrý mít postavený někde na hranicích s někým. Mně se líbí ta Fleet Academy, protože tady bychom mohli budovat nový flotily. Je to tady tak nějak jakože ten svět dostupnej. Jakou armádu máš? Flotilu má 7600. OK. High war exhaustion. We have reached...
We can be forced to make peace after reaching... To je nová mechanika opět, takže my budeme nuceni za 24 měsíců, nebo můžeme být nuceni za 24 měsíců vyhlásit příměří. Což znamená, že bychom měli asi pravděpodobně dosáhnout svých válečných cílů co nejdříve. My můžeme v podstatě zautočit asi hned. Problém bude tedy s dobytím planety. Captilum Primum má docela dost armád, 529 síla, to bude muset ještě vylepšit tu naši. Hlavně budeme muset ale upgradeovat ty flotily. Už to je tam dostavěný, super, upgradeuje se to. Kolik to stálo, pro boha, 273. Budeme muset počkat na upgrade druhý flotily. Captilum chtějí mír, chtějí vyhlásit status quo. Neither side currently occupies claimed territories belonging to the other status quo. White peace without border adjustment. Tohle teda upřímně nechápu. Status quo v rámci toho, jak je to teďka, nebo status quo v rámci, jak to bylo předtím? We offer you brief pause from your inevitable... extermination we have directed... Neither side currently occupies claimed territory. To claimed taky úplně mi nedochází, belonging to the other. Status quo settlement now will result in white peace. Není tady nějaká encyklopedie? Many. Není. Já každopádně nechci, já budu brzo útočit na jejich hlavní planetu a my máme totiž válečný cíle. Jako válečný cíle jsme si dali dobytí dvou planet. A všech systémů teda mimochodem. Ale dvou planet Captilum Primum a Horticulture. Což je Captilum Primum a Horticulture je tady. Takže... Je škoda, že když takhle najedu na tohle, že se tady nezobrazí název té planety, která tam je. Škoda. Tohle by mohlo zaútočit na tohle. Tím pádem bychom mohli dobít tyhle dva sektory taky. Tak. Kolik máme influence? 55. Ty piráti mě tady možná můžou zlobit. Snad nepůjdou na nás. Máme jenom 271 těch. 217. Cool. Substance Abuser, ten nový guvernér. Ježišmarja, ty jsi taky blbá. Ona bere nějaký drogy nebo prášky a má zkrácený život o 20 let. Úžasné. Jak je na tom sektor? Blbě. Hele, my ti pošleme energy kredity, protože jsi na tom blbě. My dojedeme influence a vezmeme si z Vilkamu. Vilkam, to je fabrika naší republiky. Volgun, bude tady stavět stronghold nebo nebude? Tady by se hodil stronghold, tady totiž není stronghold. Je rozbitej stronghold, je tady rozbitej. Postav to, reperni to. Tak, výborně, to jsme vylepšili, to znamená, obě naše flotily jsou upgradenuty. Sildajani, boj, ty necháme asi projet, kamarády, protože s tím asi mi nechce moc tady zápasit. Musíme postavit nový pozemní jednotky. Jeďte domů, hoši. Nechci vás. Ah.
Special project. Influence. Oh la la. Proč to není klikatelný tohle, aby mě to přesunulo? To by mělo být. Alcor. To je tady, ne? Kde to je? To je tady. Aha. To je nový to, jasně. Tak, tohle dobíte. Jedou pryč. Výborně, 47 influence, nice, well met. Vítejte. Flotily, obě sem. Kolik máme? Ne dost, 405, málo. Budeme muset postavit více armád. Tady se staví nějaký armády, jak to je v pohodě. Co chtějí? Jezgavas. Minerály 591. Mě dají 3395 a já jim dám 10,8. Zlepší nám to vztahy, ale proč ne? Strašně mi tady chybí upravit dohodu. Jo? OK, jasně, ale chci třeba 670 minerálů nebo 700 minerálů. To tady není. Proč to tady není? Nebudeme upgradeovat to. Naše flotily se vydají na útok, na boj proti velice rychlé vítězství. Dáme sektor. Vezmi si. Si pamatuju, jak dřív tahle úprava sektoru stála influence právě. To se používalo k tomu. Influence taky. Celkově jako influence bylo docela nevyužitý. Ale... zase minus 32. What the hell. No, jsem mohl postavit teda, jsem mohl dát postav všude, ale co se dá dělat. Máme 132. Já si to zatím nechám, to influence, protože protože my budeme potřebovat zabrat nějaký sektory, my můžeme potřebovat vyhlásit staný právo a my můžeme potřebovat si přenést nějaký suroviny z Vilkamu. Takže to necháme zatím takhle. A je, flotily se střetly. On má výrazný bonus, když je tady na té kepte, v tom svém sektoru, protože ta flotila měla 5000 a teď má 3800. Měl zůstat na své planetě, protože tady dostane trošku na budku asi. Už zdrhaj některé jejich lodě. Mě zajímalo, podíváme se, jestli on nezareagoval na naše vybavení. Ne, stále má plus shield damage. Stále všechno jede shield damage. Takže ten počítač nezareagoval na to, že my jsme tak nějak částečně opustili štíty. A on stále primárně jede štíty. Jo, má lepší štíty než armor. To znamená, naše damage je 6300 vůči štítům. A jenom 2800 vůči armoru. Jeho damage je 3100 vůči štítům, ale pouze 1600 vůči armoru, poloviční. A my jsme změnili naši výbavu ze štítů primárně na, nebo z vyváženého až primárně ze štítů na spíš armor. Takže to je ta výhoda, kterou teďka máme v boji. Ta stanice furt pálí, občas naše nějaká zbloudilá raketa tam zamíří, ale zatím teda se vypořádáváme hlavně s flotilou. Palte na ně.
Tak, výborně. Pošleme tam okamžitě naši vědeckou loď, která to bude zkoumat. Tak a vydáme se i hned. Necháme dobít štíty aspoň teda, to je jedna věc. Thought it rightfully belongs to us, the Yasuri regime has audiously claim your system. What? Kde je Jurus systém? Tady je vyhledávání, tady je vyhledávání. Co? Oh la la! Cheng zvedl. Si dělají nároky na Jurus? Kde jsou? Zde jsou. Oni nám uzavřeli totiž... hranice. Parchanti. OK, kontakty. Ty si vyskakujou, když mají patetickou flotilu. Komunikovat. Make claims. Co vaši hlavní planetu? Váš hlavní systém, kde ho máte? Tady ho máte, že jo, to je ono. 87 influence to stojí. Jak bychom se tam ale dostali? Přes červí díru. Tak to by bylo, to bude zajímavá válka tohle. To bude zajímavá válka. Nebudeme dělat žádný claim. Ale pošleme mi urážku a vyhlásíme rivalitu. Tak, to bohužel asi velice sníží taky naše frakce některý. Fuck. Čekáme, až se nám doplní štíty. Galpan. Proč tohle z toho, když na to dvakrát kliknu, mě nepřesune? Galpan. Gizdera, Kwanaga, tohle všechno chtějí, jo. Okej. Já mám takový neblahý pocit, dámy a pánové, že se musíme dostat rychle na Siet. Ale rychle. A že Siet musí začít trošku chrlit lodě. Jak je ta flotila tady na tom? Destroyery. OK, postavíme destroyery nějaký zatím. Tak, výborně. Se totiž obávám, aby náhodou on nešel tam. Další. Šmejt. Nemůžu to poslat v jedné zprávě. Really? Máme doplněny štíty. Štíty doplněny. Útočte na keptu. Pojďte sem. Bohužel, ale potřebujeme vybudovat ještě více armád, protože tohle je málo. Tohle je velice málo. Nemáme prachy, máme prachy, tak. Čemu slouží ty claims? Ty claims jsou... nároky, které si klademe.
Tady není nikde ta, tady není nikde. V té bitvě tady... Tady není nikde jako claims nebo něco, ne? Se na to musím podívat, co to je nový prvek, který doteď tady zatím nějak nefiguroval, teďka ho zašli tyhle parchanti s ním fungovat. Kde mám druhou flotilu? Jo, tamhle. Ja, pauza, research. Core Sector Systems, OK. Resources plus 10%, food output nepotřebujeme. Command Center, Fire Rate, Defensive Aura Command Center, Unity Output, Chemical Bliss, Genetic Modifications. S tím se mi úplně nechce si zahrávat, to by mohlo velice špatně dopadnout. Hele, co kdyby... Hele, uděláme tohle. Co kdybychom na těch okupovaných planetách to za... To využili tohle. To je strašně pěkný to pozadí, jak jaký doruda. Kitty Hawk tady. Kitty Hawk, Alexander Nevsky. Naše křižníky. Sparviero, Morningstar. Hastings. Výborně, získali jsme jejich hlavní sektor. We have received some rather troubling reports regarding the deteriorating admiral. Chatrné zdraví admirálky Hasty Javahir. Her haggard appearance makes it look that she's aged nearly 20 years. The burden of duty can. Aha! Shite. Taky bere prášky, bomba. Jsou sami feťáci, ty bláho tady. Sakra, jsem se chtěl podívat na ten výsledek té bitvy, jestli jsme o něco přišli. Nevadí. Hasty Javahir, ty bombarduj Captilum Primum. Nebo tady ještě něco je k dobití. Není, běž bombardovat. A my musíme se přesunout sem hlec. Tady nemá žádnou obranu. Indiscriminate orbital bombardment. Heavy damage to armies, heavy damage to tiles, moderate damage to pops. Moderate damage to armies. Mě to jedno. Vy bombardujete všechny. Nazdar. Teďka je aktivní tohle, anebo je aktivní tohle? A tohle to asi to je těžší, jakože tam jsou dvě lodě, tak jo. Takhle. Ta jejich flotila míří nikam, on ji zase stáhl. Ne, nestáhl. Stáhl. Tady je. Stáhl to. Co to je? Z čeho se to skládá? Je poškozený, jo, to je mrtvý skoro, to jsou ty lodě, které se mu stáhly. OK, to znamená, že my můžeme zaútočit tou naší druhou flotilou zde, hnedka sem. What? What? Oni mají planetární inhibitor. To si dělej srandu. Shite. Nic. Pojďte sem. A pojďte sem. Oni mají planetární inhibitor. To je hnus, ale velebnosti. To je velký hnus.
planetární inhibitor. Co by to tak mohlo být? Fortress. To my ještě nemáme, Fortress, asi ne, co? Planetary Capital, to je jedno. Škoda, že nemůžeme zaměřit bombardování na určitou strukturu na planetě. To by taky nebylo špatný. Ježišmarja, to je času zase ho. To už je zase hodin. Dobrá. Tady jsme to dobili. Přišli jsme teda, ty kráso, kočí skoro přišel o celý armor. Zpátky na Talandru. Hezky se vyto. Hezky se vyléčit. Tak, jak jsou na tom sektory, planety sektory? Jo. Vy nemáte vůbec žádný jídlo, vy nemáte vůbec žádný, nebo produkci, spíš energy. OK. Tohle si můžeme vzít. Ještě ale počkáme asi. Jak to tady vypadá teda na těchto planetách? Nevím, necháme to, ať se o to stará někdo jiný. My se o to starat nemusíme teďka v tohle momentě. Začíná mě děsit lehce teda, ale tahle ta frakce Isravana režim, který hraší zbraněmi, nárokuje si sektory a máme bohužel spojení červí dírou, takže budeme muset vybudovat zde flotilu. Máme silnou stanici zde aspoň teda, 2600, to je solidní záležitost. A přesouvá se tam naše první flotila, vedená Jenny Hughes, která kdyby trošku ještě posílila, mohla by tvořit první útočnou flotilu, která by zaútočila na Isravana režim, ale to samozřejmě teďka nehrozí, protože budeme čekat, jak dopadne válka s Capitulum Decimators. Která tedy nevím, jestli probíhá dobře nebo ne. Já se musím podívat, co je status quo v rámci toho, jakože jestli status quo znamená, že se to všechno vrátí tak, jak to bylo. A nebo jestli teda status quo znamená, hele, dobili jsme, co jsme dobili, je to naše a nazdar bazar. Já si myslím, že to je ono, ale nejsem si tím jistý, protože nedává smysl, aby se to zase všechno vracelo zpátky, to je hloupost, to je blbost. Jo, jako od jakého momentu je ten status quo, současný status quo, nebo předtím status quo, nebo jaký? Asi současný, samozřejmě, je to logický, ale pro jistotu, než to odkliknu. Ale my jsme strašně blízko vítězství, že v podstatě, protože my jsme si dali válečný cíle, který nám teďka dávají minus 1000 bodů, tak bychom měli získat plus 1000 bodů, jestli to dobře chápu. Hned jak dobijeme tuhle planetu, a hned jak dobijeme tuhle planetu. To byly naše cíle. Takže no samozřejmě to neznamená, že jakmile dobijeme tyhle dvě planety, tak všechno tohle to zmizí a bude to naše, ale můžeme to uzavřít v náš prospěch a oni pak budou bezvýznamná frakce. Dobře. Já vám ale moc děkuji za pozornost teďka. Díky, že jste sledovali tohle video ze hry Stellaris z našeho let's play z DLC Apocalypse a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.